Vážený pane předsedo, vážený pane rektore, vážené dámy, vážení pánové, děkuji především za vaše pozvání a je mi ctí, že dnes mohu spolu s autory představit knihu Povaha změny, bezpečnost, rizika a stav dnešní civilizace. Asi před rokem při jednom setkání s profesorem Bártou jsem navrhl, že bych měl velký zájem o knihu, která by navázala na předchozí knihy Kolaps a regenerace a civilizace a dějiny. Nezabývala by se ovšem minulostí, ale naopak současným světem, jeho stavem, proměnami, riziky, ale i novými výzvami. Dozvěděl jsem se v zápětí, že se dobývám do otevřených dveří, protože on již s kolektivem dalších autorů na takovéto knize pracuje. Po roce usilovné práce ji máme zde před sebou. Chci zde poděkovat především editorům knihy Miroslavu Bártovi, Martinu Kovářovi a Otakaru Foltínovi, všem autorům jednotlivých příspěvků i všem ostatním, kteří se na přípravě knihy podíleli. Myslím, že to bylo v roce 2010, když jsem na jednom víkendovém semináři poprvé slyšel přednášku profesora Bárty o teorii přerušované rovnováhy a dynamice dějin, kterou demonstroval na příkladech vzestupu a pádu starověkých civilizací. Mnohé z toho, co jsem tehdy slyšel, mě zaujalo. Například, že vývoj neprobíhá lineárně, že dlouhá období stability jsou náhle vystřídána obdobím náhlých a dramatických změn a že stejné příčiny, které umožnily vzestup a rozvoj společnosti, byly i příčinami jejich pádu. S obavami jsem pak poslouchal, jak moc se podobá situace v Egyptě v době před zánikem Staré říše, stavu společnosti, ve které právě žijeme. Musím ale poctivě přiznat, že mnohé jeho prognózy a výhledy do budoucna mi tehdy připadaly přece jenom příliš pesimistické. Uplynulo 5 let a svět kolem nás se radikálně změnil. Když jsme tehdy mluvili o krizi, mysleli jsme tím probíhající krizi ekonomickou, anebo jak je možné do budoucna zajistit fungování našeho penzijního systému při současném demografickém vývoji. Asi nikdo z nás nepředpokládal, že za několik let budeme žít v Evropě, kde se přepisují hranice státu a probíhají krvavé konflikty. Termíny hybridní nebo kybernetická válka nebudeme číst ve špionážních románech, ale v denním zpravodajství. A v současné chvíli budeme hledat řešení největší uprchlické krize od skončení druhé světové války. Tohle vše nás může naplnit strachem a obavami o budoucnost. Nebo se můžeme snažit vytěsnit jako něco nepříjemného, co narušuje naši představu světa trvalé prosperity a bezpečí, které nám ještě zajistí někdo jiný bez našeho přičinění. Krize ale může být pro nás také výzvou. Výzvou, abychom našli odvahu hledat nová řešení. A jak píší v knize autoři, čím déle budeme nutné změny odkládat, tím pak budou jejich dopady bolestnější. A já jsem přesvědčen, že úkolem vědců a odborníků je se snažit pochopit a pravdivě popsat stav dnešního světa a hledat řešení. Úkolem politiků pak je nalézt odvahu k prosazení nutných, i když často nepopulárních systémových změn, a to bez ohledu na průzkumy veřejného mínění a okamžité volební preference. Jak ale píše autor jednoho z příspěvků v knize, pokud o nutnosti reforem nepřesvědčíme aspoň velkou část veřejnosti, mohou již příští volby znamenat jejich konec. A to je úkolem nejen sdělovacích prostředků, ale nás všech. Jsem možná přílišný optimista, ale přesto věřím, že pokud dokážeme pravdivě a srozumitelně vysvětlit, v jakém světě žijeme a co je nezbytné udělat, aby naše děti a vnuci nežili ve světě o mnoho horším, než je ten náš, takže se najde dost lidí, kteří budou s námi souhlasit. A to i za cenu, že to nebude zadarmo a budou muset v něčem změnit myšlení a svůj dosavadní způsob života. A pokud k téhle změně smýšlení alespoň trochu přispěje tato kniha, myslím, že mělo její vydání smysl. Děkuji vám za pozornost.